Tak dobré odpoledne, vážené dámy, vážení pánové, vážení hosté, návštěvníci, zájemci o starověké Římany. Vítám vás v návštěvnickém centru Mušov, Brána do Římské říše Archeologického ústavu Akademie věd České republiky v Brně, kde na dnešním programu je zejména prezentace toho, jak tak trochu ovládáme starověkou techniku. Načež teď jste měli čtvrthodinový příklad toho, že technika ovládá nás a měli jsme co dělat, aby jsme vůbec dokázali spustit prezentaci. Nakonec se to teda povedlo, takže věřím tomu, že odteď ten program s tím pověstným skluzem akademické čtvrthodinky i zvládneme. Já vás vítám na akci, které říkáme Římané v pohybu. A ta akce vlastně má za svůj jako hlavní bod představit nějaké aspekty římské mobility, nějaké novinky, které o pohybu Římanů nás informují na našem území a zejména pak představit repliku lodi Danuvina Alacris, která je dílem pana profesora Borise Dreyera z univerzity v Erlangenu, který samozřejmě to představí tu loď sám. Já tady na úvod bych chtěl a musím, a to i rád udělám, poděkovat všem, kteří přispěli nebo pomáhají, aby takové akce se u nás konat mohly. Tady v tomto případě je to zároveň takový počátek, to poděkování, nebo ten začátek toho poděkování je zároveň i počátkem projektu Interreg Rakousko-Česko, které Archeologický ústav Akademie věd České republiky s univerzitou v dolnorakouské Kremži bude v následujících 3 letech řešit a který má název Římské stezky a který se zaměřuje právě na to, abychom dokázali v celém tom prostoru Dolního Rakouska a Jižní Moravy nějak zviditelnit, kde všude se Římané ocitali, kde se pohybovali, případně na těch místech i postupně budovat něco, co stojí za vidění nebo co aspoň připomíná přítomnost na tom konkrétním místě. Zároveň, protože přece jenom ta akce Kulový blesk, což je vlastně ta akce přesunu římské lodi od Dunaje k nám, dnes už není i z ryze přírodních důvodů možná tak, jak se to stalo za Římanů, takže se do toho zapojovaly ty těžké techniky a je s tím spojena celá řada poměrně náročných a nákladných aktivit, tak určitě bychom to nebyli schopni zvládnout, kdybychom neměli podporu. Teď v tomto případě konkrétní jednorázovou, ale v podstatě i dlouhodobou, jak obce Pasohlávky, jejíž paní starostka, paní Dominová tady je, kterou tady tímto vítám a které děkuju za to, že můžeme Římany tady vám prezentovat, umožňuje tou svojí podporou ze strany obce. Zároveň samozřejmě neméně podstatnou podporu dostáváme i od Jihomoravského kraje a od Akademie věd, která zejména pak podporuje nějaké ty více výzkumné, řekněme, myšlenkové činnosti, které jsou spojeny s tím, jak poznávat Římany na našem území a jak je prezentovat. Tolik úvodem v té protokolární části a teď jenom krátce bych si dovolil já a potom ještě i můj kolega Patrik Bárta úvodem vám představit to, já ani nechci říkat méně atraktivní část toho, co dneska nabízíme, ale přece jenom asi věřím tomu, že možná nakonec nás ta loď v rámci toho programu trumfne. My vlastně tady, ty, co z vás sem chodí častěji, taky víte, nebo co nás sledujou, víte, že studujeme vlastně takový specifický segment té římské minulosti. My nemáme, chce se říct, bohužel možnost
být přítomni na tom velkém území, kde se rozprostírala Římská říše. My se nacházíme v tom místě poměrně malém regionu v těsném sousedství Římské říše, kde v podstatě v době prvních 4 století našeho letopočtu sídlili germánští, pravděpodobně Markomané, který v podstatě rozprostřeli svá sídla zejména podél těch hlavních řek a páteřních řek celého toho regionu Moravy, Dyje, Jihlavy, Svratky, jejich přítoků. Je to tak blízké území, že se to samozřejmě neobešlo bez nějakých kontaktů, bez nějakých interakcí s tím velkým světem té Římské říše, a proto vlastně i vyvstaly určité historické okamžiky, které umožnily tady tomuto území se nějakým způsobem nakouknout do toho římského, do té civilizace starověkého Říma, stát se oknem, stát se branou k té římské civilizaci. Ta římská civilizace se od běžné ostatní archeologie se liší zejména v tom, že má dost odlišnou tu infrastrukturální podobu, to znamená, že to dost odlišně vypadá, co archeologové mohou nacházet, a jedním z takových hlavních charakteristik té římské civilizace je velmi výrazná mobilita, velmi výrazný pohyb lidí, pohyb zboží, pohyb vojáků samozřejmě, pohyb jakýchkoliv entit. A protože to je zároveň v zájmu Římanů, zejména to za účelem toho, aby byly dostatečně kvalitně zajištěny expanze, zásobování a tak dále, tak Římané k tomu přispívají kvalitními inženýrskými stavbami. Takže kvalitní římské silnice určitě znáte, možná některý z vás znají ze sociálních sítí ty vtipy o tom, jak vypadá římská silnice po 2000 letech ve srovnání s naší silnicí po 2 letech. Nechci říct, že to je úplně korektní vtip, nicméně něco drobného zatím vězí. Ta specifická podoba té Evropy je taková, že bohužel ta silniční infrastruktura skončila na Dunaji, takže tak, jak dodnes jedete odsud až do Rakouska po okreskách a pak teprve se napojíte na dálnice, tak tady na našem území se Římané samozřejmě neuměli pohybovat po takto budovaných silnicích. Co trochu méně možná máme ve zvyku tady v kontinentální Evropě vnímat, je využívání lodní dopravy. Je to v podstatě v jádru středomorská civilizace, tamto napojení na námořní přepravu zase lidí, vojáků i zboží je zcela přirozené, a trochu opomíjíme někdy, že úplně obdobné to bylo i samozřejmě na těch řekách. Máme sice celou řadu vyobrazení, celou řadu informací, víme mnoho o římské vojenské říční flotile na Dunaji, na Rýně a tak dále, ale trochu to někdy přece jenom jako v takovémto všeobecném vnímání necháváme bokem, a je pravda, že i tady u nás většinou vidíte pěší méně často, ale dneska třeba ano, jezdecké vojáky, nikoliv nějaké ty situace, které by se odehrávaly na lodích. Ten transport na těch lodích je přitom samozřejmě výrazně ekonomičtější. Podle nějakých koeficientů se dá předpokládat, že zhruba 25krát levnější než po souši, takže je logické, že pokud třeba římská armáda měla možnost sem na území Mušova dopravit vojákům víno, ale stejně tak důležitě třeba i zbraně, zásoby pro zvířata nebo stavební materiál, tak tomu využívali lodní přepravu. Tak trochu, když se podíváte na to, co víme dneska o tom, kde se Římané ocitli na tom území severně od Dunaje, tak z toho celkového obrazu umíte vyčíst, jak velký význam vlastně ta říční struktura v podstatě v tom celé té distribuci toho vojska sehrávala. Je zřetelné podle všech indicí, všech nálezů, že Morava byla páteřní komunikací, nástupní komunikací, respektive cesta podél Moravy a samotná trasa té Moravy, stejně tak vysoce pravděpodobně, že jo, podíjí až někam sem k Mušovsku, kde teda musíme si odmyslet to jezero, které je tehdy jako nepřítomným krajinotvorným
prvkem. Zcela určitě Morava byla využitelná v podstatě až po splavná a využitelná až po Tábor v Olomouci. Stejně tak některé říční toky můžeme předpokládat, že byly využitelné i dál tady severně od Mušova. V podstatě ta silniční síť, kterou neznáme, my ji můžeme modelovat trošku počítačově na základě terénní konfigurace, tak ta taky kopíruje de facto ty trasy těch řek. Ony jsou provázané, proto ukazuju tyto dvě mapy. Dneska tak moc o silnicích povídat nebo o komunikacích nechceme, ale chtěl bych jako upozornit na to, že vlastně zejména takhle v tom nepřátelském území, ale ono by to platilo i na římském území, tam, kde se pohybuje po řece, tak tam musí existovat nějaká ta komunikace i podél té řeky. Už jenom proto, protože třeba proti proudu částečně ty lodě se tahají. To znamená, že z břehu, že jo? To znamená, že vlastně tam, kde Římané neovládali tu pozemní komunikaci podél řeky, nelze ani předpokládat, že by intenzivně splavovali ty samotné řeky. Určitě to dělali i v době markomanských válek, ale samozřejmě těch nálezů je poskrovnu. Je potřeba říct, že lodě se stavěly z materiálu, který zaniká, který podléhá zkáze. Dřevo v podstatě jako organický materiál se uchová pouze v prostředí, kde dlouhodobě zůstává vlhkost konstantní, což můžou být nějaká dna zaniklých třeba ramen říčních nebo zanesených říčních ramen a podobně. Taková na našem území neznáme. Přesto, a jak ukáže pan profesor, tak existují takové nálezy, to znamená, umožňuje nám to, sice ne ze všech časových úseků stejně reprezentativně, ale umožňuje nám to rekonstruovat, jak mohla vypadat ta flotila, jak mohly vypadat ty jednotlivé v těch jednotlivých úsecích. To, co vidíte tady, jsou vyobrazení ze soupu Marka Aurelia, co vidíte i tady kolem nás na zdech, to je vlastně tak trošku takový ten římský sochařský dokument o té době, kdy římské vojsko se u nás ocitlo, a na tom sloupu se mnohokrát opakují scény, právě kde se objevují lodě. Vidíme tam lodě, které docela dokonce i připomínají tu loď, kterou pak uvidíte v závěru toho dnešního programu, ale vidíme tam i, na kterých jsou vojáci, ale vidíme na těch vyobrazeních i třeba lodě, které evidentně sloužily spíš pro přepravu zboží, které měly spíš jako širší tvar a rovné dno. My dokonce máme tady u některých táborů i docela vážné podezření, že protože jsou opevněny, nebo ty plochy jsou opevněny ze 3 stran a směrem k řece opevnění nemají, třeba při Bicích je to prokazatelné, že tam opevnění na straně řeky nebylo, tak můžeme i dokonce předpokládat, že některé tyto opevněné plochy sloužily jako taková ta suchá kotviště, taková ta kotviště, která známe z jiných časových úseků, z Poríní, z dnešního Nizozemska nebo z dnešního Německa, z Halternu, z Velsenu, kde vlastně ty lodě se částečně vytahovaly na souš, aby se z nich dali vyskládávat zboží. Nevylučujeme, zejména tady v případě táborů Mušově na Pískách a při Bicích, kde doprovázejí tato kotviště velké tábory zřejmě s velkým počtem vojáků najednou, že mohly sloužit právě jako taková kotviště. To je vlastně jeden z těch motivů, co nás přivedlo k tomu, abychom se zajímali o tu možnost prezentovat tady tu loď Danuvina Alacris a aby jsme i vlastně skrze tu možnost prezentovat tu loď vás mohli upozornit i na tento důležitý aspekt mobility Římanů. Závěrem toho mého a pak návaznosti za chvíli kolegy povídání bych chtěl ještě ale využít to dnešní setkání a vaši početnou přítomnost tomu, abychom vám stručně jenom představili to, co vidíte v těchto 3 vitrínách tady podél promítací stěny. Ty, co tady nejste poprvé, víte, že dříve tady bývalo prázdno, nicméně stále početněji se nám objevují indicie, které ukazují, kam všude se Římané dostali, co všechno po nich tady v zemi zůstalo, takže se pomalu ukazuje, že ta budova se svými vitrínami je nedostatečná na to, abychom mohli odprezentovat všechno římské. A protože tady opravdu se pohybovalo nějakých 20 000 vojáků, myslím, že to číslo je poměrně realistické, to tady nemyslím tady na tomto místě, ale vlastně celém tom operačním území Dolnorakousko-Jihomoravském, tak je logické, že se sem i dostalo hodně
předmětů. I předmětů, které té zkáze nepodlehly, respektive ne tolik jako lodě, jako jsou třeba to, co vidíte tady v těch vitrínách. My jsme dělali společně s kolegy z Muzea Vysočiny v Jihlavě v posledních 3 letech takový projekt, v rámci kterého jsme měli možnost pracovat nálezy občanských spolupracovníků tamnějšího muzea, které byly objeveny v regionu Dalešické přehrady a které na první pohled ukázaly, že je tam dost velká shoda s tím, co považujeme za výstroj a výzbroj římských vojáků právě v druhé polovině 2. století, to znamená právě v tom období, kdy tady působila během markomanských válek římská armáda. Dokonce některé z těch předmětů, jako například některý z těch mečů, které uvidíte v té prostřední vitríně, je v podstatě identický, jako je meč, který rekonstruoval pan kolega Patrik Bárta na základě nálezů přímo z Mušova. Ten typ meče vidíte i tady ve vitríně stále, tam uprostřed té levé stěny, nebo třeba i na té replice toho vojáka, co sedí mezi námi. Díky té spolupráci, té analytické a konzervátorské spolupráci jsme se pak domluvili s muzeem právě Vysočiny v Jihlavě a v Třebíči, že bude dávat smysl, když tento soubor, který pochází z velmi zvláštního regionu, umístíme zatím tady v návštěvnickém centru na Mušově. Ten soubor pochází ze zvláštního místa protože je to soubor nalezený v regionu Dalešické přehrady, což je principiálně už mimo to území, kde nacházíme germánské osídlení v době římské a je to i poměrně daleko od toho místa, kde se nacházejí nejbližší římské tábory. Jak to vysvětlit, na to asi nebude existovat jeden jediný kloudný návod nebo kloudná interpretace, ale těch alternativ je více. Něco jsme naznačili tady v tom textu, které si můžete pak přečíst na panelu. Já bych to jenom velmi stručně shrnul, protože ty předměty, zejména ty zbraně, nejsou deformovaný, tak je pravděpodobný, že neprošly tím germánským pohřebním rituálem. Když nacházíme římské meče nebo zbraně v germánských hrobech, tak jsou vždycky pokroucený, deformovaný. Tyto předměty vypadají, jako kdyby spíš upadly někomu někde v tom prostoru. Oni nenacházejí na jednom konkrétním místě, takže úplně nelze předpokládat, že se jedná o jeden votivní nějaký depot, to znamená nějaký obětní uložení většího souboru na jednom místě, ale to neznamená, že třeba nemohly jednotlivě být obětovány v tom mikroregionu, nebo to taky mohly být zbraně, které Germáni třeba někde v táborech nebo na trasách římského vojska tady v těch rovinách regionech Jižní Moravy uloupili, třeba i v rámci nějakých potyček, a se kterými se pak stáhli do těch hůře dostupných periferních regionů, nebo stejně tak není možný vyloučit ani to, že třeba nějaká římská patrola pronikla až takhle do těch periferií, do těch už docela kopcovitých terénů té Dalešické přehrady a tam došlo třeba k nějakému střetu, při kterém byly ty předměty postráceny. Ty předměty jsou poměrně unikátní, nedeformovaný římský zbraně pořád ještě máme ve velmi malém počtu. Běžně, když to někdo v uvozovkách nechtěl ztratit, tak to nestrácel. Na to docela se dávalo pozor. Není to úplně laciné zboží, ani římskému vojákovi nebylo jedno, zda mu upadl meč a nechal to na zemi nebo nikoliv, takže ten počet těch nedeformovaných mečů je velmi malý. Některé ty typy jsou relativně i vzácné v našem kontextu, některé jsou právě odpovídající tomu, co známe tady z Mušova, a mezi nimi byl pak i jeden kus takového na první pohled nic moc zajímavého železa, který potom na rentgenu se ukázalo, že představuje vlastně první nález, autentický nález římského pugia nebo římské dýky z území Moravy. Ten je vystavený zde a jak to pugio, tak i ten meč tady s tou takzvanou prstencově zakončenou rukojetí je pak zde umístěn i v podobě repliky a ty repliky jsou dílem mého kolegy, konzervátora a uměleckého kováře Patrika Bárty, a protože vytvoření těch replik předchází celá řada zajímavých analýz, zajímavých a náročných metalografických výzkumů,
průzkumu. Na jejich základě on musel nejdřív rekonstruovat vůbec ten výrobní postup a myslím si, že není špatné, když to uslyšíte, jak vlastně tady ten proces probíhá, tak jsme se domluvili, že to povídání teď převezme on a že vám tady ten postup krátce odprezentuje. Profesorovi, mě potřebuji být v 10 minut. Já vím. Jenom abych věděl, že to ne to nějak. Tohle si jde do. Tak dámy a pánové, já vás tady taky vítám. Děkuji panu ředitelovi za slovo a velmi stručně vám řeknu něco k výzkumu těch mečů a taky k jejich výrobě. Tady první máme ten meč s prstencovou hlavicí. Ten byl nalezený i časově jako první, už vlastně před docela dost lety. Byl už primárně někde konzervován a potom se k nám dostal na rekonzervaci, v rámci které jsme udělali maximální možný analytický průzkum, jaký dneska umíme. Byl to jednak rentgenový průzkum, to vidíte tady s tím Včkem. Ten nám ukázal, že na té čepeli jsou nějaké takové zvláštní struktury rovné, kterým se říká damask, a to jsme teda si mysleli, že to je damask, ale pokud se to nepotvrdí a řekněme exaktně, tak se to nedá tvrdit úplně s jistotou. No a pak tady byl jakýsi jsme tam našli jakési pravidelné parabolické linky, o kterých jsme nevěděli, co to je. No. Takže tím to asi začalo, protože rentgenografický průzkum je víceméně standardní u každé konzervace. Je potřeba se podívat, jakým ten předmět je stavu a jestli tam není vidět nějaká výzdoba nebo něco takového, co bychom potřebovali potom na rámci konzervace odhalit. Protože ta čepel měla ulomený hrot, ten byl dokonce ztracený, ten se k nám už ani nedostal tady, tak jsme mohli vzít metalografický vzorek. Čiže tady jsme to takhle uřízli a tady ten vzorek vidíte v řezu na makrofotografii, už od oka jsou tam vidět takové proužky různé. A tady jsem to překreslil ve 3 barvách, aby to bylo jednoznačnější. Takže vidíme, že tam je nějaký středový prut, tím prochází, tmavě modře tady naznačený. A pak nějaké bočnice, z nich jedna je odkorodovaná prakticky a druhá je tam zase skoro celá. A ty se zase skládají ze 2 materiálů. Podrobnější obrázek vidíme tady. Je to prostě příklad zbraně vytvořené technikou svářkového damasku. Je to technika, která právě v tomto období v 2. století startuje, řekněme, v Evropě. A vlastně tady ta technologická změna, o které ještě budeme mluvit, předcházela pozdější změnu i tvaru těch mečů a jejich použití. Já jsem teda na základě toho metalografického průzkumu se pokusil vyrobit repliku ze stejných materiálů, jednak aby jsme ověřili, že ten postup, který jsme hypoteticky vymysleli v rámci té metalografie, je proveditelný, a jednak aby jsme vyrobili předmět, který bude co nejpodobnější tomu původnímu originálu, aby byl pro laickou veřejnost vidět, jak ten meč byl vlastně původně vyrobený, jak byl krásný, což na tom originálu dneska vidět není, protože je to kus rezavého železa. Tady vidíte postup výroby, kdy na začátku jsou nějaké tyče s různým chemickým složením, jsou to tyče z měkkého železa a potom tady takové kompozitní. Výroba toho kompozitu, to vidíte tady. Jo, jsou to kovářsky svařené lamely s různým obsahem uhlíku. Svářkový damask většinou obsahuje uhlíkové železo a fosforové železo. Tento případ je speciální, respektive není úplně obvyklý. Došlo tady ke kombinaci uhlíkových želez s různým obsahem uhlíku, čili fosforové železo neobsahuje. Což není to jediný kus takový, který známe z Evropy, ale je to poměrně raritní. No, takže tady vidíte potom vlastně základní polotovar. Jo? Toto jsou ty bočnice, které jsme viděli vlastně na tom řezu. Toto je ta středová tmavě modrá linka, to je vlastně budoucí ostří. Celé této konstrukci říkáme sandwich, jo? Protože je to vlastně de facto ze 3 částí. Tady vidíte tu repliku v řezu. No, čili v prostředkem prochází ocelová lamela, která tady vybíhá na ostří a tvoří vlastně ostří a je přeplátovaná 2 bočnicemi a ty můžou být buď z nějakého obyčejnějšího materiálu, nebo tady damaskované, jak vidíte tady. Tady vidíte, jak ten výkovek potom vypadal. V podstatě na výkovku není nikdy vidět nic,
co potom na té hotové čepeli. Potom samozřejmě taky nás zajímala ta zvláštní struktura, o které jsem mluvil, parabolická, řekněme, tady takové linky, a protože rentgenografický průzkum je nevýhodný v tom, že vidíte skrz ten předmět, ale vidíte všechno, co tam je, vidíte přes sebe. To znamená, nepoznáte, co je na jedné straně, co je na druhé straně, a tím, jak se to promítá do sebe, tak vznikne určitý chaos, ve kterém je těžké se orientovat. A proto jsme použili rentgenový tomograf. To jsme ve spolupráci s Archeologickým ústavem v Praze. No a tam jsme udělali teda vlastně 3D model rentgenový, nebo 3D rentgenový snímek tady té části čepele, a potom ho můžete kdekoliv v rámci toho softwaru počítačového říznout. Tady jsme ho řízli v povrchu vlastně tady té čepele, tak nám vyšlo tady toto. A tady už se tady pěkně rýsuje, tady vidíte takové lístky, samozřejmě chce to trošku fantazie, nicméně tady jsem překreslil to, co tam je vidět, a je to teda evidentně motiv vavřínového věnce vítězů. Tento motiv známe z mečů z Evropy, samozřejmě nejenom tady z Plešic, ale obecně i z jiných míst. Není jich zase ale tolik, tady těch značek s tím vavřínovým věncem. No a tady jsou zbytky inkrustace, to znamená, ta značka byla nejenom vyražená na povrchu, ale ještě byla teda vylitá mosazí. Tady zase se nám podařilo odebrat vzorek. Tady vidíte, tohle je zbytek té značky, vlastně jediný viditelný, jo, tady toto. Tady byl ještě takový maličký, a ten teda jsme udělali z něho metalografický analýzu, a zase teda ukázalo se, že to je litá mosaz s obsahem asi 10% zinku. Tady nějaký kontext v rámci těch značek. No, čili tady my se pohybujeme někde tady, jo, čili tady to jsou ty vavřínové věnce, vidíte, že vypadají podobně, ale nikoliv stejně. Ten náš je prostě specifický. Jo. A teda tohle by měly být všechny známé značky z Evropy, takže reálně jsou teda 3 a ten naše je 4. Tady s tím vavřínovým věncem. No a jak se to vyrábělo, to právě při té metalografickém prozkumu jsme taky zjistili, bylo to tam zataveno. Takže asi úplně jednoduše vidíte, že tady prostě na povrch té čepele hrubě opracovaný byla ta značka vyražena jednoduchým nástrojem. Potom na povrchu to byly rozstaveny ve výhni mosazné piliny. No a tady jsou nějaké další fotografie z výroby, hlavně teda výroba té hlavice, která je poměrně komplikovaná, protože se to musí vyrobat takový předkovek vyrobit, ten se stočí, tady se to kovářsky svaří, takže je to poměrně komplikovaná výroba. Co je zajímavé, tady ty meče s prstencovou hlavicí mají tady 1 nebo 2 nýty, ten náš měl jenom 1 nýt. Samozřejmě si dovedete představit, že ten nýt asi moc nedržel, takže velmi často nacházíme solitární ztracené hlavice, protože to zřejmě dost často upadávalo. Ale prostě ta konstrukce byla taková. Takže to je asi z mé strany všechno. Děkuji vám za pozornost. Tak jo, tak děkujeme oba za pozornost. Hned předávám tomu týmu pana profesora Dreyera, který bude mít svého překladatele, takže on bude mluvit anglicky nebo německy, to nevím. A vy budete mluvit česky, ale... Pan profesor bude mluvit anglicky. Tak. Okay. Damit werden Sie dich... Okay. Soll ich mich hinstellen, neben Sie? Was ist mir wurscht? Vielleicht hier? Hier? Ja. Sie wollen gar kein WLAN. Nee. Haben Sie WLAN ausgeschaltet? Nee, da war halt nur die Information. Ja, aber das ist noch grün. Ja.
Now it's my turn. Huh? Yeah. Okay. Hello, everybody. Yeah, you can see the headlines are in Czech. I hope this will be of profit, and he will translate my poor English sentences, yeah, into Czech. What I'm now going to tell to you is I want to tell you about why we are reconstructing Roman boats, Roman petrol boats. This is the first step. Then I'm talking, this is the focus, about the reconstruction of the Danuvina Alacris, the ship which is there on the lake. And shortly I'm introducing also the other boat. We have also another boat currently lying in Germany near Nürnberg, also on a lake. Unfortunately, we have to depart later this evening to participate there also on a festival with the second boat, the FRN. And then, shortly introducing the FRN, I want to tell you about the comparing tests of both boats, completely differently built, and we have to. Our aim was to test the performance of these boats, and then after that, I will shortly introduce to our official program in order to maintain our program. Tak, dobrý den od nás. Pan profesor by dneska rád mluvil o motivech pro stavbu římských lodí, pak by mluvil o konstrukci Danuvina, krátce o druhé lodi FRN, které pak zdůvodňují výkonnostní zkoušky. Poté se bude věnovat našemu úsilí v souvislosti s udržováním projektu a tento prezentace by neměla trvat déle než 45 minut. Sounds good. Okay. So, this is, sorry. Here you can see the remains of our first boat, the so-called Oberstimm 2 boat, a wreck stemming from Oberstimm originally, which we built in 2016. It was a university project. My university celebrates her anniversary, and therefore we got money, and many institutions of our university cooperated with us, also students and volunteers from the region of Nürnberg. Since 2016 we were able to do this. Then happily the second project, the Danube Transnational Program, started in 2020. This was a lucky incident for us. Here you can see the two remains of mines from different boats, differently from the first boat. These remains are from the late antiquity, let's say 4th century AD. The first boat, the remains were from the 2nd century AD, several centuries in between. And this occasion to build this second boat enables us to compare two different boats and compare also two different boat building traditions of let's say 500 years, and therefore also we are able to study the different defense strategies of the Romans within these centuries along the river Danube and Rhine. And secondly, also this project gave us the opportunity to maintain the project which we started in our fields and our lake near to Nürnberg. Tak tady teď byly vidět naše obě lodě, první FRN a druhá je Danuvina. Od roku 2016 byla v rámci příprav na výrok univerzity schválena stavba římské lodi, kterou
vede katedra antických dějin a která se těší velké podpoře části i zde. Proto byla zastaven FRN. Univerzitní semináře napříč fakultní odborníci na stavbu lodí nám pomohli i studenty a dobrovolníci z regionu. Se souhlasem evropského programu Interreg, který jsme také označili latinským pojmenováním lodi Danuvina Alacris, typ 1, to druhá loď, jsme si z našeho pohledu mohli slibovat dva efekty. První stavba druhé celé odlišné lodi nám poskytla možnost srovnávacích výkonnostních testů, perspektiva stavby lodi 500 let na pozadí měnící se římské koncepce obrany. Po druhé to tam dává naději, že se v Altmühlsee na švédském vápenci trvale etablujeme jako vědecká instituce, věda a vzdělávání se zapojením veřejnosti s loděmi i mimo ní. This was a result of the second boat building. Here are the mere facts of the boat, which is lying down the lake, and you are invited to see it afterwards. This boat is, as I said, from late antiquity. The length is 18 meters. At the broadest part in the middle of the boat, it is 2.8 meters. And it is also attested a mast in the first third of the boat. Therefore, we can say that it was also a sail used. We don't know which sail, but at least a sail. It is 4.5 tons heavy. It is completely out of oak, put together with 4,000 iron nails, and the boat building tradition is called Gallo or Celtic Roman boat building tradition. That means originally this boat building tradition came from the Celtic area, today France. Already Caesar explained this boat building tradition. Ich glaube, das war's, ja. We had also, you can see here the stork. This is the symbol of the 3rd Legion Italica, originally stationed in Regensburg. Tak tady jde vidět naše Danuvina Alacris, která je dnes můžete vidět dole. Danuvina má délku 18 metrů a šířku 2,8 metrů. Základ stužovu je v první třetině, váží 4 až 5 tun s nakladem, je kompletně z dubového dřeva, má 4000 hřebíků a je keltská nebo dalská tradice stavby lodí. Ten čap, který je vidět vpředu, je náš symbol Legio Trojka Italica, které sídliště je v Regensburgu. Okay. These are the remains, as I said, in the Museum of Mainz. Two remains, 2 wrecks of different boats. This is a methodological problem. But at least one can try the reconstruction, which is put together like this, and this is the result. And therefore, this was the starting point for us for the reconstruction of the boat. Pro Danuvinu tady máme 2 základy pro konstrukci, které jsou nálezy v Mainz na Římě. Yeah, we started with felling the trees. We used about 21 meters long oak trees, which was quite a task to fell and to bring to the building place. Then we started with the reconstruction of the Roman nails and the Roman tools. In order to make this reconstruction as original as possible.
we had also, as everyone knows, the COVID problem, so we had to hurry up later on, but we at least started with this aim. Yeah. This was the state about the first part, the second part of 2020. Nejprve jsme vybrali asi 20 x 20 metrů dlouhé duby a potom jsme vyrobili ty hřebíky a římské nástroje. Kvůli covidu jsme museli být aj rychle. Then we had to make our reconstruction strategy to make the plan and reconstruct the templates. First, we had to build the templates before we had to. We were able to place them in the construction place. This was our aim until the end of the year 2020. Poté jsme museli na základě nálezu v muzeu v Mainzu vypracovat strategii a plán výstavby. Až potom jsme mohli startovat s rekonstrukcí. Then we started in our provisional hall. Because of the bottleneck of COVID-19, we were not able to finish the hall before starting to build. They were not ready when we had to start, so we had to make a provisional hall. These were our plans to reconstruct on the basis of the remains of mines. Od začátku do poloviny roku 2021 dokončili jsme plány, vyrobili šablony lodi, postavili jsme halu, která v začátku byla jenom provizorní. To je to vidět. In short, our laying of the keel, then we had to fix the building place up to the roof and down to the bottom, because we had to press all the planks which were up to 18 meters long onto the templates which were raised and fixed on the keel. Then we had to position the planks, every second plank first, and later on we inserted every second plank. Some of them we had to put into a steam box because we had to arrange them, because all the planks were not only curved but also curved in the axis. Yeah. Stavební činnosti v roce 2021 zahrnovaly následující. Postavili jsme kýl, postavili jsme a zpevnili místo stavby pomocí nosníků. Uřízali jsme a ohoblovali 42 spodních rámů, 84 bočních rámů jednotlivé, stejně jako nejprve každé druhé prkno, z nich některá byla změkčena vodní párou, aby se vyklonila. Okay, yeah, this I had forgotten. Also these frames we had to carve out of the oak, about 7 bottom frames and the same number side frames. Every frame is individually planed. So, and then, okay, there's the finishing of the hull. This takes the winter of 21, the beginning part of 22. We put in all these, hammered in all these 4,000 nails. We finished the interior, as you can see here. Also the frames we had, we slew out, put out the templates, and there are these frames, bottom frames, side frames. And here you can see the pump, the Roman pump, which is still there, and there we are beginning to insert the seatings. And here you can see a part of the color
we reconstructed the ancient way of encaustic painting, which is attested by Pliny the Elder. And we had to do several starts and several tries until we were able to make a relatively stable color for the boats. Yeah, okay. This. V zimě 21 a první polovině roku 22 doplnili jsme chybějící prkna, přibyli jsme prkna celkem 4000 hřebíků, provedli jsme práce v interiéru, jsme postavili pumpu, která jde vidět, a provedli jsme starobilou enkaustickou antický způsob malování. Then we had to cut and plane the oars, which you have also there on the lake. Here you can see the finished hull. Here also the railings. These were the last steps before the ship got launched in June 22. Uřezali jsme vesla a kormidla, vyrobili jsme štíty, poté jsme loď dokončili, načili jsme ji, vložili vnitřní vybavení a vyrobili zabrádly. Yeah, there's the launching. You can see it, also the craning and the first tests, and there are the officials. Yeah, okay. 26. června 22 se uskutečnilo zahájení a tady dají vidět první testy. Okay, then in short, the second ship, which were built earlier, but which we were testing in comparison with the Danuvina, the second boat. The mere facts are this boat is a little bit shorter, about 16 meters long, 2.7 meters broad. Also, there also is a mast attested in the first third of the boat, not very optimal position. It is only 3 tons heavy because, well, it is built by pine planks, which is soft wood in a cravel and so-called Mediterranean building tradition. It's coming from the Mediterranean Sea, this boat building tradition. It was in use earlier, let's say within the time of the Emperor Trajan, and a little bit later, as I said earlier, with these 2 boats we have a boat building tradition of about 500 years in the section of the patrolling boats now at hand, to compare them. Teď FAN malý výsledek, jaká je zde, existují od roku 2018, ona je 15,7 metrů delší, ale je menší než Danuvina, která měla 18 metrů. Ano, je jenom 2,7 metrů širší. Základ stožáru s testem má jenom 3,3 tuny naložené s mokrým dřevem. Je to postavený z kravel, to je středomorská stavební tradice, konstrukce se zadlabávacími čepy a téměř vyhradně dřevěnými hřebíky. Je to postavený vstup a borovice. V používání v 1. století před našeho leta až 3. století našeho leta. Tyto 2 lodi představují stavební tradice, trvající 500 let a představují tak 500 let úspěšné hraniční kontroly. Okay. Now we come to the testing procedures. We compared them with sails, also with oars,
and we wanted to test the performance of both boats, also the painting, as I said earlier. Teď přijde testování obou lodí do roku 2024. My jsme testovali vesly, různé typy, jsme aj testovali ty lodi s různými plachtami a jsme měli zkoušky s enkaustickou malbou. Okay, we tested on the Danube, also on the lake at Altmühlsee here on the Danube, and with oars and with sail. Yeah, this was a Latin sail which we had at hand. Tady jsou vidět testy na jezeře Altmühlsee a na Dunaji. My jsme testovali vesla a ty plachty. These are the testing materials. It's only few of it. We tested, of course, on simulation computers. We tested also small models of our boat, 1 to 10, in a water channel in our university, but also 1 to 1 with anemometer, wind. And we had also sport physicians who are testing our rowers, of course, with GPS. Testovali jsme s následujícím měřicím pomůckami, testovali jsme modely 1 k 10 ve vodním kanálu, začali jsme s simulačními programy, testovali jsme samozřejmě 1 k 1 vesly a plachtami. Ty měřicími pomůckami byly anemometr, GPS, měřící kolíky, pomůcky pro měření laktátu. Zapojeni byli historici, archeologové, protokové vědci, sportovní lékaři, plastikáři, odborníci na digitální zpracování dat. And as I said, we tested also the encaustic painting. Our motifs came from reliefs. Our colleague told about that, the columns, which are very famous, also the Pompeii fresque. And here's a part of the FRN, the other boat. We had to make several tries because, you know, the ancient encaustic is consisting also of wax, and wax is melting in outside temperatures already beginning with 25 upwards, and this is not possible if we count on Pliny the Elder, who said that these kind of painting is solid also in the Mediterranean area. So we had to test and test and test, and now the result you can see also on the Danuvina. Tady jde vidět enkaustická malba. Na základě staršího Plinia jsme se pokusili rekonstruovat enkaustickou malbu, které stalo Okay. As I said, of both boats, only the hull was preserved. We had to reconstruct all the parts above the gunwale. Let's say the masts, the sails, and also the oars, which we have to build according to other finding places. Here you can see oars from Herculaneum and oars from Nydam. This is Germanic. They have the same shape, and as you can see, always a very small and narrow oar blade. So we also, one of our tests were also to test the difference of the pressure which you can exert to the water with the Roman blade and with a modern rowing blade. Yeah, okay. That is okay. Rekonstruovali jsme historické podmínky veslování a plavby. Nejprve jsme vyzkoušeli vesla, různé délky a tváři, abychom mohli porovnat moderní a starověká vesla. A ty zavěšené vesel jsme testovali a měřící kolíky jsme tež měli. Yes, here you can see our measuring tool for the at the thin thole pins
where we measured the pressure of the oars on the water. So, some results in short. We found out that the two different boats had different advantages in the specific situations when they were used. Our FRN, the smaller, lighter boat, is far better maneuverable. It is faster it gets to speed. This is the red curve, faster in get to speed compared to the Danuvina, which has the higher end speed. And here you can see when the FRN stops to row, it took far more time that the speed went away. Yeah, there's lesser friction with the FRN compared to the Danuvina, which stops right away when rowing is stopped. Okay. Text manewrovatelnost, FRN typ obrastrum, tady je červeně, a Danuvina typ Mainz, tady je zeleně. FRN se rychleji rozjíždí, Danuvina dosahuje ale vyšší rychlosti. FRN ztrácí za to rychlost pomaleji a má menší odpor. Danuvina má větší tření. Zavěšení vesla před a za říděli historicky, ve výkonu přenosu síly není téměř žádný rozdíl. And there we tested the modern oars against the Roman oar, and we can see again here the modern oars against the Roman oars, and we saw that almost the same pressure we could exert on the water by the different kinds of oars. So the narrow blades of the oars are no disadvantages. And there we tested at 4 positions, as well as on the FRN, as well as on the Danuvina, and we can see the different pressure individually. Every rower exerts on the thole pin. Quite great differences. One exerts 800 newtons and the other only 400 newtons, although they knew that they were tested. Srovnání starověkých a moderních vesla vede k téměř stejným výsledkům v přenosu síly. Veslo za řídeli je historické, ale má problém s druhým píklem, který znamená ztrátu výkonu. Délce od vesla 4,7 metrů je lepší pro sprint, ale 4,1 metru a 3,7 metru vesla je lepší pro dlouhodobý provoz. Individuální rozdíly ve výkonnosti jsou 400 až 800 na obou lodích. Also we tested the different sails which were tested in antiquity: the square sail, the spread sail, and the Latin sail. The Latin sail is not attested very often. The sail which is attested most often is the square sail. Here you can see that. These are the square sails on both boats. Here are the Latin sails on both boats, and here are the spread sails. Our aim was to test which sail fits best, because on the background that both boats have no modern keel which is far reaching beyond the water surface. This is okay when the wind is coming from aft, but as soon as the wind is coming from the side, the boat is sailing to the side. So this is important to find out the advantages and the disadvantages. And the results are
that the most attested square sail is performing worst. Of course, because the mast is always in the first third of the boat, and then when the wind is coming from the side, the boat is not controllable anymore. The Latin sail is best for the Danuvina, and the spread sail is best for the FAN. This because, you know, the FAN has a shape with a belly underneath the water surface. Only there, in this region, under the boat is reaching far beyond the water surface, let's say 30 centimeters, and the Danuvina has a flat bottom with, let's say, 16 meters continuously 30 centimeters below a water surface, which is more solid if you want to stay solidly in a certain course. Otestovali jsme všechny doložené typy plachet starověku. Testovali jsme s následujícími předpoklady. Žádný moderní cíl, umístěný stěžně daleko vpředu, metodicky důležité. Stejné parametry plachet a vesel pro obě lodě. Testy plachet. Nejhorší výkony vykazují příčně plachty, ačkoliv většina z nich je zdokumentovaná. Respěrová plachta pro FAN je velmi dobrá. Těžiště více vzadu směrem ke kormidlu na zádi. Laternová plachta je nejlepší pro rychle se měnící vnitrozemské větví, zejména pro kurzy blízko větru. Proto je nejlepší pro Danuvinu. Kurzy lze bezpečně vypočítat zejména při silnějším větru s podporou vesel závětří. Tento způsob ovládání je pro tento typ lodi nejlepší pro provoz proti proudu. The results in short. What we know is that the Danuvina, the boat which is here on the lake, the late antique boat with the boat building tradition of the Celtic Gallic area, is prevailing for several reasons. Two reasons I not addressed here entirely, and very often the Lusoria is easier to build compared to the Mediterranean boat building tradition. The Lusoria is a little bit more stable because it is built by oak, and the boat builders are nearer to the area where these ships are used. Yeah? It's nearer at hand. The FAN boat builders are coming from the Adriatic or Mediterranean area as a whole, and they are not so closely at hand, at least not at the 4th century AD. Secondly, I forgot this one. The Lusoria, the result which came out of the tests which I presented here shortly, is better to be used in the area on patrolling along the Rhine and the Danube. Because the courses with the Danuvina Lusoria type are more solid, and you are able more securely able to reach the aim with this kind of boat as the Lusoria Danuvina Alacris. And here the result is important, that obviously the
kind of sail which is most rarely attested in antiquity, the Latin sail, turns out to be most profitable in these courses alongside the Danube, downstream and upstream. Proč se Luzoria, naše Danuvina, stala hlavním typem hlídkové lodě? Luzoria se snadněji staví. Tradice stavby je v místě blízká, a to i odborníkům ve srovnání s typem ovrším. Luzoria je rychlejší na jízdních tratích, to je pro hlídkovou službu. I když je Luzoria nauticky horší než typ ovrším FAM. Starověké důkazy laténových plachta vyvracejí účelnost laténových plachet zejména při vnitrozemské plavbě a větrných podmínkách. To apply shortly what I said on the maps which are available for the conditions of the Danube within a certain area. Here you can see the modern course of the Danube between Ingolstadt and Weltenburger Enge. The modern straight through modern course, let's say about 40 kilometers. This is the course of the Danube in 1815, 1811, I can see, huh? 15, no, okay, 15. And this small area for the Roman time, here you can see the far more meandering Danube, which in the area under focus would have 50 kilometers compared to the modern 40 kilometers. Almost 10 kilometers, the Roman course of the Danube was longer than today. That means this is the Roman course. The current is far more slower than the Roman course of the Danube is far more slower, more meandering compared to the modern course, which is shorter, and the current is far more faster. That means that the Danuvina, which we tested to be able to make an average speed of 5 kilometers patrolling, everyday patrolling practice, would take 10 hours to get from Ingolstadt to the Weltenburger Enge in antiquity. And if the current is about 2 kilometers, then they would be able to come to the Weltenburger Enge a little bit earlier. But 10 hours are reasonable to get this distance, to get to the target. This is downstream. The other area is upstream. Teď přijdeme k aplikaci na antické okolí na Dunaj mezi Ingolstadtem a Weltenburgem. Dnes 39 km pro Dunaj. Ve srovnání s moderním tokem byl antický Dunaj delší, pomalejší a klikatější. Ve starověku byla vzdálenost asi 50 km. Při průměrné rychlosti 5 km by to po proudu trvalo 10 hodin, při průměrném proudu 2 km rychleji. Danuvina má výhody díky stabilnějším tokům po proudu a díky tomu, že je dvakrát těžší. Then the most interesting part is how could they manage to get back. Yeah? Downstream is the one way, but they can, it's not possible that they can build only upstream boats and then go downstream and there's no return. So they had to come and somehow get back to the original place upstream. And there the sails are very important, I think. We were able to test this Latin sail on, here's the Danuvina,
The Latin sail also in this area on the Danube between Deggendorf and Vilshofen, where the course of the Danube is very meandering, and on that day also very fast. The current was very fast, the stream was very fast, and we were able to and quick changing wind, as very often in inland area, and we were able. Here you can see a polar diagram. With wind aft, we were able to get up to a speed of 30 kilometers per hour, but also upwind with a close-hold wind, with wind from front. We had also a speed of up to 7 kilometers per hour. If we can apply this to the situation in the area here, the 50 kilometers from Weltenburger Enge now back to Ingolstadt, we can also say with an average wind with an average speed of 5 kilometers with a stream, with an average speed of 8 kilometers with a stream against the boat of 2 kilometers, the boat would also take about 10 hours to get back to Ingolstadt. Zajímavé je použití plachty v proudu. V případě lodi Danuvina se laténová plachta ukázala jako obzvláště účinná při rychlém větru. Při průměrném větru asi 8 km za hodinu plula Danuvina po proudu. Proud měl tak asi 5 km za hodinu. My jsme měli rychlosti 10 km za hodinu s větrem na zády, a to ještě přes 7 km za hodinu na těsném závěru. Se stejným větrem a asistenci při stabilizaci kurzu je na úseku proti proudu stále zaručen průměrný pohon 5 km za hodinu. Takže loď typu Luzoria by stejnou vzdálenost 50 km mezi Weltenburgem a Ingolstadtem urazila za 10 hodin proti proudu. Okay, das andere mache ich kürzer. Ja. Okay. Nein. Okay. The last part we make very short. This is only advertising for our program at the Altmühlsee. The different activities. We want only show this. What we are doing there and what we are trying to get this kind of presenting of Roman time, not only boats but also catapults and cars, chariot cars, in order to maintain our program, which you can see here, and then we are releasing you. Okay, thank you very much. Děkujeme pěkně i za heroický výkon překladatelský a za souhrnné předvedení prací, které jsou investovány do toho, co ještě v následujícím programu vidíte. Ten program v tuto chvíli je takový, že na vás venku čekají ukázky historických skupin, včetně římských jezdců, což není úplně častá příležitost to vidět, takže určitě to doporučuji. A pak se přejde k lodi. Loď, na rozdíl od těch obrázků, co jste viděli tady u nás, nemá techničák na plachtění, takže plachty nemá. Dokonce od správy vodních cest nedostala ani souhlas k tomu, aby mohla být na velké přehradě, takže je umístěna na laguně v kempu.
Proto jste dostali všichni náramek, protože do kempu se nemůžete dostat jinou formou, než přes ten náramek, respektive můžete, ale to byste tam museli zaplatit ještě vstupné, ale v dnešním programu je to tak, že po skončení tady těch ukázek, těch jezdeckých her, ty historické skupiny přejdou v průvodu k lodi, přičemž jste samozřejmě zváni, abyste se k ním připojili. Shromáždili se tady u návštěvnického centra tím, že nechme jít prvně samozřejmě ty skupiny, včetně těch jezdců, a za nima dojdeme zadním vstupem k lodi, kde ještě i uvidíte ukázky toho veslování nebo manévrování s tou lodí. Takže ještě jednou tady vevnitř děkujeme. Samozřejmě tady to, co můžete vidět běžně, tak to je pořád vám k dispozici a jinak vás veme s těmi ukázkami historických skupin. They were only technically